A pěkný kluk, ty vole. Viď? Tyve, nemůžu na kámo, nemůžeme zase, ty vole. Nemůžu na ty lidi šahat v těch videích. Ne, jsme tady sami dva kluci u tebe doma, to nebudeme dělat. Ahoj. Co jsme si koupili, Dano? Koupili jsme si od Fachtu Mystery Boxy. A proč? Protože to máme rádi. To máme rádi, sice nevím, na co to chceš dát, nebo používat, ale... Já už nemám na co, no. No právě. Já už mám skoro auto prodané, doufám. Ale tak třeba se objeví něco novýho na další sezonu, to ještě uvidíme. Každopádně Mystery Box ani jeden nevíme, co v tom je. Já doufám, že tam budu mít ty štětce, protože jsem si je nekoupil a chci je si koupit. Takže... Já doufám, že tam budu mít ten keramický detailer, no. To je za mě jako super. Tak jdem produkt po produktu, každý jeden. Tak okay. Začni. Okay. Takže klasicky poděkováníčko a Poršák. Tak to mám taky. Já to mám zbrzdy, jak jsem to měl v autě. Koukal. Hele, já mám Iron Remover. Ty taky. Nice. Tak dobrý, no, ok. Druhá věc. Kámo, neříkaj, mám jim stejný, vole. Ty vypadá to, že jo, hele, viď. Kámo, si jáš prdel, ne? Jak je to odstraňovač much. Ale ten jsem taky chtěl, jako za ten jsem rád. Ten já moc nepoužívám teda, protože já si myslím, že když máš dobře navoskováno, takže mě to jde prostě samoumývat. A šampon. Ty vole, ale jako, já ho mám teďka fakt jako kus ledu. Kámo, jako moc se s tím nepárali, minulý rok jsme to měli každý jiný. A teď to máme fakt úplně stejný. Teď to máme úplně stejný, samozřejmě nějaký ty. Triggery, jasný. Triggery a rukavice, ale rukavice dobrá, ta je těch není nikdy dost. Jo, tak to mám taky, no. Takže to máme úplně stejně. Úplně stejně nám to namíchali, hele. Takže úplně stejně. Což se docela divím, že jsme to objednávali s nějakým rozdílem. No, asi 2 hodin, ale. 2 hodin? No. Já myslím, že víc. Ten den to bylo 100 pro. Na to objednávali, tak jsem děl posílal. Ty jsi to posílal nějak až večer. Až večer, no, takže to bylo třeba 8 hodin, co si možná jít třeba. No, každopádně, si můžu ještě takhle. Jo. Každopádně máme toho barva úplně stejný, což se nám oni nestalo. Oni jsme to měli každý jinak, já jsem měl vlastně produkty o 30 korun dražší než ty. Jo. Ono vlastně ten Mystery Box vychází na 699, s tím, že garantovaná cena jako obsahu toho boxu je teda minimálně 1000 korun. 1000 korun, no. Jo. Oni jsme to počítali, já jsem to měl asi za nějakých 1100, ne? Já měl to snad 1150 jsem měl. Jo, 1150 a já měl o trošičku míň. Jsi měl necelých 1100 asi. Proč čekáš k Ironu? No, protože mi zajímalo, jestli ten jejich smrdí. Já jsem od nich ještě Iron neměl. Každý Iron bude smrdit. Jo, jako šampon je super, ten já mám. Ten je dobrý. Teď jsem ještě, já mám asi taky, ale ještě jsem ho neskusil. Štve mi, že nemám keramik, no. To mi trošku štve. Ale nějak to kucí namíchali, no. Jo, Rimo, že já to neucítím. No, tuto to mouchy to taky nebude úplně nějak. Ty vole, to smrdí jako klin, normálně. Ale ty mouchy jsou od nich jako dobrý, ale. Já věřím tomu, že jo, ale jak říkám, já to málo kdy používám, tak budu muset taky to, protože mám od někoho, nevím od koho mám. Tyhle ten čampon asi ani nebudu odvírat, já to mám fakt zmrzlý. Jsem to nechal přes noc v autě a ten je top. No, ten voní strašně hezky, jako fakt má superovou pěnu všechno, takže za mě jako dobrý. Okrát mi to trošku mezi, to mám barva stejný, no. Chtěl jsem, abychom si trošku záviděli. A nemáme si co závidět. Nemáme si co závidět, no. Jediný to, že ty to máš na co použít, já ne. A tak třeba do té doby něco pořídíš, ne? No do té doby, když už mám tohle na stole, tak... Musíš. Tak už musím. No, ne, to chce čas, zima bude dlouhá, takže... No, teď jo. No, takže takhle máme, co jsme dostali v Mystery Boxách, trošku teda překvapení do videa, jsme každý měli trošičku jiný. A ve finále to máme oba dva stejný, takže vypadá, jsme si jako dva ocasové objednali stejné věci. Jo. A ty tady děláme, že jsme dostali Mystery Boxy. Jo, přesně, jo. Přitom, no. No. Nejhorší, že já ani jedno z toho moc, jako ten, na ty, ten Iron Remover, tak to používám docela často. Když už jsem si na to taky dost odvyk, už jenom z toho důvodu, že to prostě smrdí a jednou mi to vyteklo v kufru. Tak. No jasně, no. Ale fakt ty mouchy s těmi budeš spokojený, jsou za mě, i když jako je máš dobře navoskováno, tak si to mouchy svítávaj. Ale třeba na RCčku, tak tam tak navoskováno dobře není, nebo tam vlastně dobře nevydrží a ty mouchy to fakt žere úplně super. Jako. A šampon, tyhle šampon už mám hromadu, ale tu ten od nich jaký není špatný. No. Já jsem měl vždycky strach, že mi to sežere půlku nárazníku, ale asi už je dneska ta kosmetika dost šetrná. Na to, aby mi to něco ublížilo na autě. Já se taky myslím, no. A houbu rukavici od nich už taky mám. Akorát si se budem krást, no. Se není něco našiju, ty vole, asi.
číslo na adresu. Jo, vlastně jako číslo adres, no, snadka naše číslička a bude to, no. No, takže takhle, no, bohužel moc velký překvapení to do videa to nebylo. Jsem trošičku zklamaný, protože oni se na to video vlastně nepodařilo natočit, protože nám u toho umřel mikrofon v telefonu. Hmm. A letos, když jsme to teda chtěli natočit, tak to dopadlo takhle, že to máme oba dva stejný, no. Ale budeme muset koupit další mystery boxy, až budou. Určitě něco se, já to určitě se koupím, já to mám hrozně rád, jako to překvapení. Mě to taky baví. Jo, a hlavně je to zároveň, nechci jenom nějaký úspoře peněz a takhle, ale prostě, že stojí to 700 a... I s poštou, přesně tak. A jsou tam vlastně fakt produkty v hodnotě 1000 Kč, že člověk neví, co tam bude, ale vzhledem k tomu, že ten Flacht nemá zase výběr 40 produktů, mají dohromady kolik? 12 produktů. No už mají víc asi. Mají víc, to bych teďka nechtěl hát, ale teďka už se zase mají podle mě nějaký do 20 to bude. Ale to asi, do 20 produktů, tak prostě člověk ve finále jako nebude jako zklamaný, že by dostal nějakou kravinu, když to řekl takhle, vždycky to bude produkt, který je vlastně používaný. Jako, jo. Kdybych dostal třeba čistič na střechy na kabriolet, tak mi je to asi k ničemu zatím. Ale to uvidíme. Uvidíme. Dobrý, takže tímto to asi ukončíme. Tak jo, díky. Tak se mějte. Čau. Čau.